Jenom obsadit.
Já jsem
Hezký, krásný. Hezký.
koni. Já vím, že ne. Ale... Výborně, Petr, to! A pojď, Marek! Dobře, Mati! Pojď co to píš! Ostrá! No. Černý? Ve třeba mnoha stavu, to si tam hodně.
To není možný. Ale to si dělá srandu, ale teď. Pak si dělá srandu. No, ale to je šance. To je šance. No, hezky. Dobře, Luco. Tady. A pak si budu vyšel.
Yeah.
Volně Tomáši! Volně! Volně! Volně sále! Ty jo. Thank you.
Ty ty malý kluky ani nepískaj, protože ti rozbil huby domácí. Thank you.
Jakubu. Včera. Protože ono tady, a já jsem
Ty jo, to bylo. Tato, kakáčka!
Dobře, Smáďo. Hej! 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 H
Tak já bych rád začal s hodnocením dvojutkáním, protože říkal jsem to kluku mladým, vlastně jsme hráli první mistrovský zápas po 6 měsících asi. Pětky vlastně tenhle rok ještě první mistrák nehráli a trenér samozřejmě celý mančasti přeje prostě v prvním kole vyhrát, protože to je odrazový mustek prostě do sezony, omlouvám se. A nám se ve Vlašimi, trufnu se říct, na horký půdě povedlo dvakrát nebo vyhrát oba zápasy. Vezem si 6 bodů, do toho jsme dali hodně branek, takže panuje velká spokojenost. Určitě jsem byl spokojený s prvním zápasem, jak ho odehráli kluci starším dorostu. Myslím si, že jednoznačně ten zápas byl z jejich strany velmi kvalitní a to soupeře jednoznačně přehrávali a zaslouženě vyhráli. A co se týče toho našeho zápasu, tak se mi zdálo, že jsme nepředvedli to, co ještě umíme, jestli kluci se, nevím, měli respekt, báli se, ale potom prostě, když to šlo, dali si to včas, odskočili si, obehráli si to, tak jsme si vytvářeli, troufnu si říct, daleko víc šancí než soupeř. Myslím si, že jsme zaslouženě vyhráli, mohli jsme v prvním počase dát ještě víc branek, prostě když jdeme sami na gólmana, jak je to potřeba vyřešit gólem, ale doufám, že to prostě v těch zápasech, kdy to bude se přelejvat na jednu a druhou stranu, že to přijde. Trošku mě mrzí, že jsme si nechali vždycky dát kontaktní branku. Teďka si nevybavu přesně první, ale druhá branka byla vlastně po ztrátě v prostředku hřiště a pak taková prostě takový centr, necentr. Ale zase bych chtěl pochválit kluci, jak to odbojovali. Myslím si, že ke konci jsme měli víc sil a šli za vítězstvím. Jako určitě bych je chtěl pochválit za to, jak to odjezdili, protože to nebyl jednoduchý zápas. Byl složitý, těžký, náročný. Myslím si, že tomu té úrovni ani rozhodčí nepomohl. Ale jsem rád, že jsme se soustředili na sebe. A teď je potřeba určitě doma vyhrát, protože jako vezem si sice domů 6 bodů s Vlašimi, ale teď to prostě musíme doma potvrdit s Braníkem. Takže zase poctivá práce v týdnu a doufám, že příští týden si zhodnotíme zase vítězný zápas. To je díky, co věřím. Díky.